Dobrý den a vítejte na Mobilmány. Dnes se podíváme na referenční tablet od Google, je to Nexus 10, takže pojďme rozbalovat. Papírový kryt, černá krabice s prolisem Nexus. Tady je samotný tablet a ještě než se na něj vrhneme, tak se podíváme, co je v krabici. Tak, Nexus se u nás neprodává, proto tady britská nabíječka, tu můžete rovnou zahodit. A pak je tady nabíječka, která se ale stále dá použít. Vy totiž sice můžete, protože tady úplně normální USB, micro USB kabel, tak můžete dobíjet třeba i z počítače, ale to by trvalo strašně dlouho, protože v tom počítači jsou malé nabíjecí proudy. Naštěstí v tom adaptéru je takovýhle konektor, do kterého pasuje úplně takováhle obyčejná dvoulinka, která se vám možná válí doma, stejně jako nám v redakci. Takže takhle si můžete tu nabíječku upravit a už můžete úplně normálně nabíjet. Tak, v krabici je už jenom takováhle jednoduchá knížečka Nexus 10, jak začít. Do toho my chlapi za normálních okolností nekoukáme. Já jsem to tentokrát udělal a nelitoval jsem, ale k tomu se dostaneme za chviličku. Tak, samotný tablet. Zkusím ho takhle narafičit přímo před kameru. První věc, které jsem si všiml, jsou oblé hrany. To je neobvyklá záležitost, všichni se obvykle snaží kopírovat iPad, tak tentokrát se Google, respektive Samsung, který ten tablet vyrobil, tak se snažili odlišit. Rozměry toho tabletu jsou z velké části dané tím displejem 10,1 palce uhlopříčka. Musím říct, že okraje jsou docela silné i ve srovnání s iPadem, který tady máme. Můžeme se podívat. Přece jenom rozdíl tam je trošičku. Významným takovým prvkem jsou stereo reproduktory a musím je pochválit, sice to samozřejmě není žádná hi-fi technika, ale ten stereo efekt tam opravdu je, funguje to. Další důležitá věc, kterou bych chtěl zmínit, je tloušťka toho tabletu. Je to 9 mm, méně než centimetr. A myslím, že před nějakými 20-30 lety si přesně takhle představovali sci-fi. Prostě počítač, který je v takovéhle placičce. Když ten tablet otočím, tak tam je samozřejmě prolis, abyste věděli, že máte tu čest s Nexem, taky se tady prezentuje výrobce. Povrch je z takového jakoby pogumovaného plastu, je to tvrdé, ale působí to opravdu měkce a opravdu to pěkně drží v ruce. Tady to je jiný kus plastu, důlkovaný, taky tvrdý a taky jakýmsi způsobem pogumovaný. Tak pojďme na ty prvky, které tady jsou. Tady je mikrofon, tady je 5-megapixelový fotoaparát s přisvětlovací LED diodkou a to je na zadní straně všechno. Tady nahoře vypínací tlačítko, dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti. Na pravé straně je micro HDMI konektor. Na straně opačné je podobně vyhlížející micro USB a sluchátkový konektor, teď je to snad dobře vidět. Spodní strana, tam jsou takhle piny pro nějakou dokovací stanici a tady je ještě mikrofon. Na čelní straně kamerka, tady je senzor okolního osvětlení, ten asi neuvidíte, úplně maličká dírečka. A tady u mého palce je ta věc, kterou jsem se dočetl právě v tom manuálu, kterou jsem zmiňoval, teď to bliklo. To je prostě notifikační diodka, já jsem úmyslně, než jsem začal ten tablet rozbalovat, tak jsem na ten tablet poslal e-mail, aby nám to blikalo. Tak, uvnitř Android 4.2, samozřejmě je to referenční tablet, takže to nejde ani jinak. Jedna notifikační lišta, druhá notifikační lišta systémová. Hlouběji se do Androidu 4.2 pouštět nebudeme, ten už jsme vám na Mobilmány představili. Máme tady už ten iPad, ten už jste viděli, nabízí se tady jedno srovnání, a to displejů. Nexus 10 má totiž špičkový displej a to hlavně svým rozlišením. Zatímco iPad má rozlišení 2048 na 1536, tak Nexus 10 má 2560 na 1600.
Takže ten displej je jemnější, v číslech je to 300 dpi u Nexusu versus 264 dpi u iPadu. Jemnější displej už má snad jenom iPhone 4S, respektive 5K, tam je to nějakých 330 dpi. Tak, systém si ukazovat nebudeme, ale ukážeme si ještě druhý Nexus, Nexus 7, menší bratříček téhle desítky. Tyhle přístroje, mám z nich takové rozdílné pocity. Sedmička, ta vznikla jako velmi levný, ale zase s určitými kompromisy. Není tady třeba fotoaparát, nemá to paměťové karty a tak dále. Zase ten tablet i na našem trhu stojí 6000 korun a myslím, že docela významně zahýbal cenou všech androidových tabletů. Desítka se vydala trošku jinou cestou, to je zase high-tech tablet. O tom rozlišení už jsme mluvili, pak je tam dvoujádrový procesor Exynos 5250 o frekvenci 1,7 GHz, jsou tam 2 GB RAM. Oba tyhle tablety mají NFC a to stále ještě není úplně všední záležitost, takže pojďme si ukázat, jak to funguje. Já jsem na to musel taky chviličku přicházet, protože zkrátka dobře musíte zjistit, kde jsou ty cívky, jak ty tablety přiložit. Takže já už jsem na to přišel, vezmu sedmičku, je důležité, aby byla dobře orientovaná vrškem nahoru a takhle ji přiložím do půlky, do prostředka té desítky a už to funguje. No a přes NFC můžeme přenášet třeba obrázek. Funguje to tak, že přiložím, počkám si na zvuk. Teďka se mi ten obsah displeje smrskne takhle na prostředek a já to takhle prstem odpálím, pošlu do toho druhého tabletu. A když se podíváme do notifikační lišty, tak teď vidíme, že už probíhá ten přenos. Bude to trvat pár sekund, chviličku. Google tvrdí, že vlastně NFC slouží jenom ke spárování toho spojení a vlastní přenos těch dat už probíhá přes Wi-Fi Direct. Z téhle logiky by vyplývalo, že tímhle způsobem jde přenést i film. Já jsem to zkoušel, ale po hodině asi mě to přestalo bavit, protože to trvalo strašně dlouho prostě. Takže takhle probíhá přenos obrázku, můžeme si to ukázat s webovou stránkou, adresou. Na jednom tabletu otevřu webovou stránku, zase ji takhle tím ťuknutím odešlu, teď se to nepovedlo, takže ještě jednou přikládám, odesílám. A na druhém tabletu už se otevírá ten samý web. Obdobně to funguje s mapami, s YouTube videí, s kontakty, můžete poslat kontakt, ale zajímavé je třeba to, jak to funguje s aplikacemi, které na NFC nejsou připravené, s NFC nepočítají. Takže já tady mám třeba takovýhle widget, který mi rozsvítí displej, úplně jednoduchá věc. A podívejte se, co se stane, když to odešlu. Zkrátka dobře, otevře se profil té aplikace na Google Play Store, no a teď už na tom druhém tabletu stačí jenom máčnout instalovat a tu aplikaci můžete používat také. Tak, to bylo kratičké demo, co můžete dělat, když máte doma dva Nexusy. No a na závěr bych řekl, že v zahraničí se prodávají dvě paměťové varianty, je to 16 a 32 GB, stojí 400 a 500 dolarů po přepočtu na koruny a přidání daně naší, je to nějakých 9300 korun, respektive 11 800 korun, takže je to prostě jeden z těch dražších tabletů, ale rozhodně z těch zajímavějších.